Dobrý večer, dámy a páni, vítejte u dalšího videa. Co? Počkej, co? Myslíš to, tam ten kus dřeva? Počkej, už jdu. To je divný. Kde jsi to tam vzalo? Jako já nevím, jsou tam cedulky. Jestli se nepletu. Když jsem se na to tak díval. Tak tam byly cedulky. Nevím. A nic na nich není. Je tady prostě... kus dřeva. Tady je, takhle to řeknu. Jo, jinak pokud... Bas Raketák nepůjde slyšet, tak z něho asi bude takový mini tajný host, ale já když tak řeknu, co říká, ale jsou tady velmi divné dveře a... Nevím, ale nemá to tady moc zařízený. Nenapíšeme na ty cedulky radši 666. Já jdu vzít další. Na horní řádek? Dobře, 666. Proč tady jsou žebříky vůbec? Takový džuzny tady všude, ne? Gazny. Tak super. A poslední cedulka, jestli se nepletu. Víš, co mě napadlo? Není jich tady 6? Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady je 6 cedulek. Jo, počítal. A je ta dvajco. A nic z něho. Není něco... Co to je se... Fakt? Kde seš? Já tě nevidím. Kde seš? Tady. Aha. Čus. Hej, čau. Čau, pašiku. Dobře. Jdi. Pomoc? Proč jdu do strany? Haló? Pamat. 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 Ach jo, dobrý, už to je v pohodě. Dobře. A nebojte se lidi, brzo bude 8. díl. Já ani nevím. Pořád jsem vám říkala, ať vymyslíte jméno pro naši slepičku a pořád tam nikdo nic nenapsal. Byl tam úplně prázdný YouTube. Byl tam jenom komentář Míšo, strašně řveš, a to je pravda. Snad ne, no. Asi nás bude tady čekat ještě hodně easter eggů v tomhletom světě. Znak démona, no tak... Jako... Hele...
Ten barák nikdo z nás nestavil. Ještě včera tady nebyl. Byl jsem to zkontrolovat. A zrovna, když zapnem natáčení, tak to tam je. Bůh ví, co se ještě tady v tom světě objeví. Bůh ví. Město by bylo super. Ten píše nějak dlouho. Znak démona nebo anděla? Když v té truhle nic nebylo. Hele, schválně zkusíme se tam podívat. V 8. epizodě. Jestli tam něco bude. A jestli jo, tak já už fakt nevím. Co se tady v tom světě děje? Jako, já nevím. Proč bychom měli skončit zrovna na 10. díle? Neboj, třeba to přestane, třeba... Hele, pes je doma. Super. Robrand Unit Game. O můj bože. No jo, no. Super, no. Proč ty... Jo, vlastně to byly mý stěhováky. S tím jsem se stěhoval, jestli jste viděli. Ale jak to, že tady vůbec nic nemáš v těch truhlách? Já vím, že tady bylo víc věcí. A nebo to bylo jenom tím, jak jsem měl já plnit truhly věcí. No podíváme se. Podíváme se, jestli se tam něco nestalo. Doufám, že ne. Víš, co by bylo celkem super? Kdyby, víš, jak tam jsou nahoře na té střeše ty redstone bloky? Kdyby to byly diamond bloky, to by bylo fakt divný. To je super. Měl jsi hodně věcí a já jsem tě ještě vracel. Měl jsi miliardy věcí. Já ani nevím. Je, tady jsou mý gumáky. Počkej, není to tohle, počkej, pojď sem. Ježiš, doufám, že neslyšíte to prdění v tom videu. Ne... Ale já myslel, že jsem měl v inventáři. This is very strange. Tahle ta truhla? Tahle ta asi byla prázdná. O, hustý. A co tu lopatu? Už
už tam není. To je divný. Co ten Satanův sapling? Jo, ok, to můžu. Určitě zužitkuju. Já mám nápad. Udělám sbírku satanistických věcí, ale to bych potřeboval kůže a item framey. Ano. Našli jsme velmi, velmi divnej barák. Zaprčic. Ne. Jo, samozřejmě. Si to nechám. Matěj, já ten sapling asi trochu rozbil. Ten Satan se asi naštve, co? No. Jde se na to. Jde se popravit sapling. Jsem zjistil, že nejseš ani blízko mě. Aha, ježiš, mě ten pes vylekal. Tak, připrav se na popravu. Ty? Jo, počkej, generátor je tady. Neboli naše popravna. Tak pojď do popravny zatím. A jo, dobrý, super. Tak jo. Jejda. Nádhera. Ne, majtička. Q. Ne, to nefunguje, sakra. Počkej, ještě dřív než tenhle ten mini blbost skončí, tak já potřebuji něco udělat. Kde jsou všechny mý kvarc bloky? Já asi budu muset jít do svýho domu. Já si to dám na Quake Pro, abych byl rychlejší. Tak nádhera. Teda aspoň se mi zdá, že jsem rychlejší. No jo, no, stačilo, ale. Snad ne nos. Jestli se tady ještě něco stane, tak já už nevím. Tak jako... Nebudeme zrovna končit na 10. díle, to snad nikomu nebude vadit. Že tady... Prosím tě. V jednom světě se nám to taky dělo a bylo to úplně normální, že tam byla... Na horská dráha zaplavená lávou. To bylo u nás úplně normální. Asi nějak tak. Ne. My nevíme. To jsou... Protože se to u nás dělo pořád nějaký věci, tak jsme to nechali bejt a prostě jsme s tím žili, pak už se to nedělo. Už zmizel. No,
Já jsem tady zničil trošku střechu, aspoň tady budu mít výhled. Výhled na město. Ano, neboj, bude to stačit za chvilku, já se musím dostat jenom pryč odsaď. Co jsem to provedl? Jak se odsaď teď dostanu? Tak teď vezmu ten kvarc blok, tenhle ten sníh a sníh není, sakra. Tak kde mám kyblíky vody třeba nějaký? Mám vůbec nějaký kyblíky? Hele, mám tři, to bude stačit. Kde je nejbližší voda? Co je pořád? Bude tam slyšet jenom tvý Ježíši. To nemusí přece všichni slyšet. A já jsem se ztratil. A proč tady je netopír? Ve dne tady prostě lítá netopír. Úplně na pohodu. Já to... Buď v 8. díle, nebo to udělám za kamerou. To se uvidí. No, chtěl jsem udělat výřivku. Že jo, ale... Když budeš chtít, tak... Můžeme mít výřivku. A já jsem něco zapomněl, tak já to pak udělám. Tak jo. Ježiš, to je F3. To je zase blbost. Tak, pojď. Ježišmarja, si přijíždím kabel. Takže. Dobrý klid. No dobře, tak už to bude stačit a uvidíme se u dalšího dílu. Tak zatím čus.